pěkně, pěkně, pojďte dál od ty čáry, Filipe. Hoď, Honzi, hoď Peťo, hoď, nepůjď Peťo. Pojď dopředu, hele, druhá, Peťa, Peťa Lilku, pojď Peťo, pojď. Dobrý, perfektní kluci, Peťo je dobrý, to je ono. Peťa čepej super. Honzino, tak tady hráče, pojď. Peťo, Lelek, Lelek, tamhle máš hráče. Honzi, tady máš hráče, pojď. Hreju, běž na něj, Peťo, Lelek, běž na něj. Dobře, Matouši, ještě. Hezký Matouš. Zase obsadíme kluci, jo, každý jednoho. Honzo! Pojď Filipe, dělej, běž tam. Běž, dělej. Pojď Peťo, pojď! Zaber! Hrej ještě, hrej! Matouš! Filipe, běž, běž Filipe, zaber! Filipe! Filipe! Jsi do balónu, Filipe! Tak pojďte kluci, Peťo je zase dopředu. Honzo, pojď sem. Pojďte sem. Honzo, pojď sem. Doubej, Matouši, doubej. Filipe, běž trošku do naděj. Filipe, doubej. Nepuš, Peťo, nepuš. A Vili hážou, Peťa čepeš. Peťa Lelek, hrej. Stoj, stáv, stoj, Fíňo. Hej, Peťa čepeš. Filipe! Filipe! Dobře! Ještě! Filipe, vem si hráče! Přidáme! Dělej! Házíme auto! Kluci, zase obsadíme, pojďte, pojď. Každé jedno, nebo? Tady máš, Filipe. Filipe, běž do něj. Nahrávej to si, kluci. Ještě Peťo, ještě hej. Pojď, dávej. Lelek, Peťa, Lelek má. Filipe, Filipe. Hezký, pěkně. Lelek, čepeč. Dobře, a běž. Hej, gol. Hezký. Dobře, Peťa, čepeč. Přidáme, kluci. Pojď Filipe. Ne. Pojde, nevadí. A dívá Leši, jdi. Honzo, přijde, ještě. Dopředu, dopředu to dej, Martin tam je. Dobře. Zase obsadíme Kuba vzadu, jo? Mírou. Aleši, vepředu seš, Aleši, co děláš? Každý hráč je Kubo, jo? Hrej! Jo! Pojďte. Kuba s Mírou dozadu zase, jo? Filipe, neválej se na zemi, abych se dal o tý čáry. Kluci, pojď to vystřídáme, jo? Ale neleš tam, nebo je to někdo zvládne. Pojď, Peťa Lelek, hrej. Dobře, Honzi, dobře. Filipe, Filipe. Zvedej se, Niky. Honzo, hráče, Filipe. Koho hlídáš? Filipe. Pojďte, obsadíme zas každé hráče. Pojď, Peťo, pojď, Lelek, pojď. Pojď, Lelek, dobře, Lelek. Peťo, pojď ještě. Pojď dopředu. Pojď ještě, hrej. Dobře, dobře. A pojď sám.
střel. Dobře, ale dobře, Peťo. Honzík s Filipem dozadu. Peťové dopředu. A máš tuhle. Filipe, máš tuhle stranu. Ten si hráč je jedno. Pojď, ty hráč. Honzo, Filipe, Filipe, máš tady. Ale on to bečoval. Víde, čo? Ještě. Hrej, hrej. Pojď, Honzi, pojď. Hrej, ještě, hrej. Tak už mají. Takže hrajte, hrajte, Filipe, koho máš? Pojď dopředu, Pejťo. Kluci, nahrejte si to. Pejťo, Čepeš, Lelek. Byli už byli tady, no. Běž! Miky! Pojď! Ten je rozhod, tak ten je o tom nebaví. Pojď, pojď! Rozhod, pojď!
Dobře. Kličku. Alešku, pojď mi pana. Rej, Aleši, rej. Hala, propředu, trevo. Ne, to teď je povedlo. Pojď, si dáme, pojďte. Pojď, si dáme, ho. Tak, tady máš tuhle stranu, dozadu, na volba, pekle stranu. Dobře, pojď si rádi, kdo, jo? Dopředu, pojď, nárejte si, pojď, dočepeň. Dobře, přijímaj. Tady pak připrav si háče. Dopředu, pojď, Lelek. Honzo, pojď, Honzo. Dopředu. Pojď, Honziku, pojď. Stávej a dopředu. Nepuš, nepuš, Honzi. Tak. Ještě, stávej. Stávejte. Ještě. Filip, Honza. Máme. Pojď. Dejte. Tak obsadíme zás. Honziku, obsadí hráče. Za něj, Honzo, za něj musí. Hej, Kalelek, dopředu, pojďte to. Hej, ono, ještě. Filipe. Tak, hej, hej, hej. Filip, Filip, a dopředu. Dopředu, tady Pejko musí, Kalelek. Tak, hej. Ještě, hej. Ještě, hej. Nikola, si hlídej si ty růžový, jo, hlídej si i svý. Pojď dopředu, pojď, pojď, pojď dopředu, teď ale Honza. Dobrá, dobrá, pojď! Pojď, Peťo! Ještě! Dobře! Yes.